Ahoj lidi, já vás zdravím u dalšího videa a dneska se mrkneme tady na tu čelovku spíš pro náročnější uživatele a je to čelovka od firmy Phoenix a nese označení HM75R a v úvodu si ji v rychlosti představíme. Takže tady ta čelovka má maximální výkon až 1600 lumenů a má neuvěřitelný dosvit až 223 metrů. Tady ta čelovka je vyrobená z hořčíkové slitiny a samozřejmě je prachu a vodotěsná dle standardu IP68. Tady ta čelovka má tři různé reflektory a první reflektor je spíš užšího rázu, který svítí právě do velké vzdálenosti a má výkon až 1600 lumenů a již zmiňovaný dosvit 223 metrů. Další reflektor je spíš širokouhlý, který je na to bližší svícení a tady ten reflektor má výkon až 1000 lumenů a dosvit 60 metrů. V poslední řadě je tady třetí reflektor a to je samozřejmě červené světlo, které má vysoký výkon až 120 lumenů. Jak na čelovce, tak na přídavném akumulátoru je pouze USB-C, což si myslím, že je super. A v základu tady té čelovky je akumulátor 18650, ale pak tady máme i přídavný akumulátor, který nese označení 21700 a ten je vhodný pro prodloužení doby svícení čelovky a čelovka váží i s přídavným akumulátorem 325 gramů a bez toho akumulátoru váží 174 gramů, což si myslím, že není žádný velký drama. Samozřejmě má čelovku paměť a má signalizaci stavu dobití akumulátoru a na hlavě se dá naklápět až o nějakých 90 stupňů. A má samozřejmě inteligentní snížení výkonu a v poslední řadě má senzor na přiblížení. No já si upřímně myslím, že na úvod je toho dost a jdeme se mrknout na čelovku pěkně zblízka. No a mrkneme se na ovládání čelovky a na ty režimy. Takže čelovku ovládám pouze takovým otočným přepínačem, který je na boku čelovky a je to naprosto bezvadný řešení. Já jsem ještě v ruce neměl lepší ovládání čelovky než je tady to. Takže já si tím otočným přepínačem jenom kroutím a vlastně tím si měním ty daný reflektory, který potřebuju. Takže já si najdu třeba teďka na ten první reflektor, to je ten reflektor, který svítí do dálky a pak na tom otočném přepínači mám tlačítko a to když mačkám, tak si měním pouze intenzitu světla, jo. A vlastně já ho můžu mačkat furt dokola a vždycky je to prostě o té nižší intenzitu, vždycky je to o té nižší intenzity až po tu nejvyšší intenzitu. No a takhle to samozřejmě platí u každého toho reflektoru. Já si myslím, že je to fakt jako dobře vymyšlený a za to Phoenixu patří obrovský palec nahoru. A jdeme si rozebrat trochu ty režimy, ale já už jsem to docela hodně naťuknul v tom úvodu. Takže jako první režim máme ten reflektor, který svítí hlavně do dálky a který má vlastně výkon 1600 lumenů a dosvit až těch šílených 223 metrů. Tady ten reflektor je prostě, když si chci posvítit někam daleko, když jsem v lese, na stavbě, v práci, v dílně, kdekoliv prostě. Jenom jednou otočím, měním si tu intenzitu a vidím prostě, co je v dálce. Tady ten první reflektor svítí spíš jakoby takovou bílou barvou, jo. A když si přepnu na ten druhý reflektor, já mu říkám širokouhlý a ten vlastně je podle mě vhodnější na to bližší svícení. Vlastně tam krásně vidím, co se děje okolo mě, třeba určitě je dobrý někam na tábořiště a tak dále a tak dále. A tady ten režim, nebo tady ten reflektor má výkon až 1000 lumenů a dosvit 60 metrů. A tady ten reflektor je dobrý v tom, že má jinou barvu světla než ten první a tady ten reflektor jde spíš do žluta nebo do oranžova, takže na naše oči je to víc jakoby takový přátelský a fakt je to jako dobrý, jo, fakt je to dobrý a vlastně poslední ten reflektor je červený světlo, který má 4 různé režimy až 120 lumenů a vlastně on má nejnižší režim, silnější režim, nejsilnější režim a pak když ho po čtvrtý zmáčknu,
tak je tam prostě klasická blikačka, jo. Takže já si myslím, že to ovládání je skvělý a je dobrý, že ta čelovka disponuje těma třema různýma reflektorama, že vlastně v té dané situaci, když potřebuji tady ten reflektor, tak si ho jen tak prostě navolím a jedu a svítím. No a rozebereme si napájení čelovky. Takže v základu má čelovka v sobě nabíjecí akumulátor 18650, který má kapacitu 3400 mAh. A když chci značně prodloužit dobu svícení tady té čelovky, tak mám samozřejmě k dispozici tady ten přídavný akumulátor 21700 a ten přídavný akumulátor si pomocí klipsu a plastové základny, která je pak na temenu hlavy, tak jednoduše to tam takhle zasunu, přidělám a ten akumulátor tam prostě drží samozřejmě jako přibitej a já pouze vezmu USB-C kabel, který má na sobě na každé straně zámečky a jeden konec dám do akumulátoru, další konec napojím do čelovky a takhle si opravdu značně prodloužím dobu svícení. Je to opravdu skvěle vymyšlený a když je zima, velká zima, tak samozřejmě, když si budu chtít použít k čelovce tady ten akumulátor, ale nechci, aby se mi ten akumulátor víc vybíjel, protože je zima, tak vlastně v základu dostaneme k té čelovce metrovej USB-C kabel taky s těma zámečkama a já si ho připojím k čelovce, k akumulátoru a tím, že je dlouhej, tak si ho schovám kamkoliv pod oblečení. Tady ten akumulátor má na sobě právě kovovou klipsnu, pomocí té kovové klipsny se to přidělává na tu základnu, na ten popruh čelovky a pomocí té klipsny ho můžu nosit kdekoliv prostě pověšený někde na vybavení nebo na opasku a tak dále a tak dále. A což je naprostá pecka, tady ten akumulátor, který má mimochodem kapacitu 5000 mAh, tak tady ten akumulátor slouží i jako powerbanka, což je naprosto skvělý. Hele, teďka jsem si do akumulátoru přidělal normálně USB-C svoji nabíječku na Lightning, na telefon a vlastně já si to napojím takhle do telefonu, jenom zmáčknu tlačítko na akumulátoru a bum, nabíjí se mi telefon. Takže takhle si můžu nabíjet jakýkoliv zařízení potřebuju, což je prostě naprosto skvělý. A jak už jsem tady před chvilkou říkal, ten přídavný akumulátor má na sobě tlačítko a když ho takhle na prázdno zmáčknu, tak vlastně zjistím, kolik má ten akumulátor ještě šťávy. Takže já si myslím, že tady ta čelovka má to napájení docela vychytaný. Jediný malý mínus je to, když si k čelovce přidělám ten akumulátor, když si svítit delší dobu, tak co jsem se koukal, tak na ten turbo nejsilnější režim se sníží výkon zhruba o 20%, což si ale nemyslím, že je velký drama, ale je to drobný mínus. A ještě bych tady chtěl zmínit, že vlastně čelovka má horizontální popruh, vertikální popruh, samozřejmě oba dva popruhy jsou délkově nastavitelné, takže každý si to může přizpůsobit té své makovici. A když si dozadu na tu základnu připnu ten přídavný akumulátor, tak jak mám čelovku vepředu, akumulátor vzadu, tak je to moc pěkně vyvážený a dobře se to nosí. Další věc, co bych tady chtěl zmínit, neberte to jako mínus, ale kdyby Fénix, nevím, jestli je to vůbec technicky možný, kdyby tady tu čelovku udělal podobně jako tady tu HM61R, že by z té základny se dala jednoduše vyjmout, tudíž najednou z čelovky mám samotnou svítilnu, tak by to bylo naprosto v topu. Jo, kdyby tam byl nějaký magnet a kdyby jsem si ji mohl někam jako přilípnout na nějaký kus železa a svítit si takhle, tak by to bylo úplně skvěle promyšlený, protože já mám tady ten systém, tady s tou čelovkou strašně moc rád a že na té základně ji můžu prostě otáčet o 360 stupňů, jo? Tak kdyby to měla i tady ta čelovka, naprosto v topu. A poslední věc, kterou bych chtěl tady zmínit, tak samozřejmě čelovka má značně vysokou pořizovací cenu. Jasně, podle mě pro spoustu lidí tady ta cenovka bude taková jako možná i stopka, jo, prostě ano, já jsem si toho vědom, ale na druhou stranu ta čelovka nám jako nabízí tři různý reflektory, x různých inteligentních ovládání,
senzorů, co já vím, přídavný akumulátor, který je prostě i powerbanka, takže jako na druhou stranu si říkám, jo, tady ta čelovka si myslím těma funkcema, co nám nabízí, tak si tu cenu podle mě jako obhájí, jo, ale jak jsem říkal, podle mě to není čelovka pro každýho. Já si upřímně myslím, že je to čelovka spíš pro někoho do zaměstnání, třeba pro nějaký záchranný složky, hasiče, záchranáře, co já vím, pro někoho, kdo zevluje v nějakých jeskyních, nebo já nevím, prostě pro nějaký dělníky, co prostě někde makají třeba v noci, jo. A nebo samozřejmě v poslední řadě pro nějaký velký outdoorový nadšence. Prostě pro někoho, kdo chce dlouho, kvalitně a daleko svítit. Každopádně dole v popisku pod videem máte na čelovku odkaz. Já jsem vám tady zmínil pouze to nejdůležitější, jo, a vy si tam můžete pěkně pročíst zbytek. No a za mě je tady to opravdu všechno. Vy se mějte fanfárově, buďte šťastní a zase někdy. Ahoj!